Na co asi myslí tato žena? Na co myslí? Na to, co oblékne si dnes? Zda přizobí náhrdelník zlatý nebo korále? Myslí na to, kdo dal jí tyto šperky? Nebo na toho, s kým byla včera? Nebo na toho, s kým bude dnes? A nebo na toho, komu otevře svou náruč a svůj klín zítra? Užívá požitky života plnými doušky, tak jako by jedla čerstvé broskve. Vždyť život je tak krátký, ona je mladá a krásná. Ale nenajde se náhodou někdo, s kým by chtěla strávit víc než jednu noc? A až ho najde, bude on o ní ještě stát? Ty otázky neklade si, protože je mladá a krásná. A tak smilní každý den, protože život je tak krátký.